Je tomu už 4 miliardy let, kdy se začaly formovat na planetě Zemi základní podmínky pro vznik a vývoj života. Tušíte správně, že mezi ně patřila především voda, která stála na počátku cesty ke zrodu toho, čím jsme dnes, lidmi, a toho, čím jsme obklopeni, přírodou. Voda, tato na první pohled bezvýznamná kapalina, odehrála ve vývoji Země jednu z nejdůležitějších rolí. Její důležité postavení se vůči živočišné a přírodní říši nezměnilo a stále patří mezi hlavní podmínky pro možný život na dalších planetách, který tak dychtivě v této době ve vesmíru hledáme. Dá se bez nadsázky říct, že hledání života ve vesmíru je v podstatě hledáním vody. Naše planeta Země je pokryta ze 2/3 vodou a 98% veškerého života se nachází právě ve vodě. Všechny živé organismy obsahují ve své struktuře převážně vodu a naše tělo se 75% není výjimkou. Voda zajišťuje v našem těle správnou funkci všech orgánů, váže na sebe a odvádí veškeré nepotřebné či škodlivé biologické a chemické látky, které nás zatěžují. Jestliže nás tvoří ze 2/3 voda, pak bychom se měli aktivně zajímat o to, kolik a co vlastně pijeme. Voda má spoustu neobyčejných vlastností. Jednou z nejdůležitějších je schopnost měnit za určitých okolností, v závislosti na okolí, prostorové uspořádání molekul, tedy svou strukturu. Ta není na první pohled vidět, ale může podstatnou měrou ovlivňovat chování živých organismů, ve kterých je obsažena. Tento fakt, byť nevědomky, využíváme v pití čisté pramenité vody, která je bez našeho přičinění někde hluboko v zemi sama přírodou upravována a je nositelkou pozitivních informací. Taková voda se nachází v přírodě v omezeném množství a musíme ji nahrazovat jinými zdroji pitné vody, které její vlastnosti pochopitelně nemají. Aniž bychom si to uvědomovali, chybějící informace obsažené v přírodní pramenité vodě nám v těle chybí při pití běžné vody. Zkoumáním vlastností vody se zabývá mnoho vědců, ale důkazní metoda doktora Masaru Emota je průlomová a velmi transparentní. Přišel s myšlenkou, že voda v sobě dokáže absorbovat energii, která se na ní přenáší z jiného subjektu pomocí elektromagnetických vibrací. Jelikož myšlenky, slova nebo přání vznikají v našem mozku a ten pracuje na principu elektromagnetických pochodů, můžeme i my podle tohoto principu ovlivňovat strukturální vlastnosti vody. Právě struktura určuje vlastnosti látek. Je obecně známo, že diamant a tuha mají po chemické stránce stejné složení. Je to čistý prvek, uhlík. Přesto se svými vlastnostmi od sebe diametrálně liší. To je způsobeno odlišným uspořádáním molekul, odlišnou strukturou. Chování vody je v tomto ohledu podobné. Jedinečná je ale její schopnost měnit strukturu a tím i své vlastnosti. Rozdíly ve struktuře vody jsou prokazatelně vidět až při krystalizaci pod bodem mrazu. Jak můžeme pozorovat z Emotova zkoumání, tvary krystalů se viditelně odlišují v závislosti na tom, jakému druhu energetických vibrací byla voda vystavena. Za zmínku stojí, že přírodní pitná voda vytvoří krásný krystal, a to v podobě pravidelného šestiúhelníku, na rozdíl od běžné pitné vody, která vytvoří pouze nevzhledné krystaly. Proto se není čemu divit, že vzniká snaha vyvíjet taková zařízení, která by dokázala běžnou pitnou vodu obohatit o chybějící přírodní informace. Takto upravená voda napomáhá správnému chování všech zdravých buněk v živých organismech, tedy i v našem těle. Na základě výše zmíněných teorií a pokusů jsme vyvinuli zařízení, které má schopnosti pozměňovat strukturální vlastnosti vody do takové podoby, aby se nejen chovala jako přírodní,
ale také byla obohacena o pozitivní a léčivé vibrace. Český harmonizér Via Human se umísťuje na vodovodní baterii a skládá se ze zrychlujícího difuzéru, odkud přivádí vodu do labirintu vířících spirál. Voda je pak vystavena účinku nerostných krystalů křišťálu a stříbra a poté prochází perlátorem, který vodu prokysličí. Celá soustava je uložena do skleněného pouzdra, opatřeného pozitivním textem. Konečnou podobu výrobku doplňují spojující části z nerezové oceli, zaručující odolnost a nezávadnost. Všechny části výrobku mají příslušný hygienický atest. Oslovili jsme-li vás touto tématikou a námi nabízeným harmonizérem, můžeme jej poskytnout s garancí vrácení vaší investice po dobu 60 dní od jeho zakoupení.